Tomáši, skill test s hamrama. Pojď. Proč to jsou máme... hammer pickupy, jako? Ano, to jsou hammer, no to je hammer H1. To je nejlepší, jakoby... nejlepší kabriolet na světě, když to je teda zrovna ve verzi kabrio, což tahle není. Je to nejvíc chlapský kabriolet. Proč jsme si ho nekoupili na to video s kabrioletem? Protože stojí třeba jakoby od 2 milionů dál. No a to je problém. Dát za tady to auto přes 2 miliony? No. Teď je dobrý, když jsi říkal, že je nejlepší. No. Jako je, ale... Jo. Musíš oranžovou cestou. Jak jako oranžovou cestou? No oranžovou cestou... Kde seš? What the fuck? No, já jsem spadnul do té vrtule, vole. Aha. Jo. No já slyším jenom výmluvy. Jaký výmluv? Jakože jsem nekoupil hamra za... Ano. Bambilion? No jasně, tak podle Forbes vyděláváš 2 miliardy ročně a nemůžeš koupit ani hamra H1. Já jsem zapomněl. Já jsem úplně bych na tady to zapomněl, samozřejmě. Jo, jedu. Kolikrát myslíš, že je jakoby pravděpodobnost, že mě trefí ta vrtule ve skoku? Podle mě ani jednou. No jo, tak proč se mi to stalo po třetí teď? Nemělo by si to stát ani jednou, přímě. Že tohle je jednoduchá mapa, má nějakých jako 50%. Já teda pořád nevím, proč to dělám. Já vždycky kvůli tobě dám nějakou jednoduchou mapu, protože si říkám, ne, nebudu to Tomášovi dělat. A pak jdeme hrát k tobě a ty. Tak jo, máme tady rozehřívací mapu. Má 25%. Ale to je v pohodě, já druhou mapu dneska jsem dal nějakých 28, mám pocit, měla. Já bych chtěl jenom říct, že mě znova trefila ta vrtule. No, vidíš to. Já to, kámo, to... Já už jsem si, já nemám, jestli půjdu vsadit los, protože všechnu smůlu jsem si vybral teď. A to není možný, že tě trefí tolikrát, ne? Tak to si myslíš jenom. Jako, chápeš, ta vrtule tam je vždycky jenom na hrozně malý zlomek jako času. No, tak proto říkám, já si asi půjdu vsadit, vole. Tak to nemůžeš, když už jsi tady vyčerpal ty všechno štěstí jako na tu vrtuli. Jsi máš vsadit no, já právě... Já jsem si právě vyčerpal všechno neštěstí na vrtuli, vole. Ne, tak to nefunguje, to není jakoby štěstí a neštěstí, to jsou jakoby náhodný eventy. A když si vyčerpáš ty náhodný eventy na vrtuli, jo. Tak už se je nemůžeš vyčerpat prostě jakoby, to není rozdělený prostě, jako život nerozděluje štěstí a neštěstí, ale pravděpodobnost. What the f*** does that mean, Kobe Bryant? You're welcome. Jaký náhodný event jsi zasmeleš, vole? No ne, tak chápeš, prostě to je o pravděpodobnosti, ne o tom, jestli máš štěstí nebo neštěstí. Protože prostě máš pravděpodobnost jednaku něco, třeba milionu, že ti to stane, a to by se to teď stalo milionkrát. No, tak vážně, jestli, že... Vážně jsi mi řekl, musíš jít oranžovou cestou a já jsem na ní najel a dal mi to stopku. Jo. Tak teď zkusíš modrou, zjistíš, že to taky není a pak pojedeš tou zelenou, že jo? Kamo, já tě zabiju dva epaň. Já se konečně dostanu přes vrtuli, vole, a teď tady musím vyzkoušet všechny cesty. No nemusíš, když jsem ti to teď řekl, jaká to je. No, teď no, teď. Krása, bych fakt chtěl hammer H1. Ježišmarja, jsem zacouval do vody! Z jakého důvodu nemáme prostě aspoň třeba H2 nebo H3 hamra jako služebáka? Tím by si jezdil, Tomáš, nebo by tě to taky štvalo? Což hrozně vybíravej prostě jako na auto. Je mi to jako strašně retardovaný auto, ale asi bych tím jezdil, jo. Bych si připadal divně, připadal bych si, vole, že se na mě každý kouká jako na největšího vidláka prostě. Mně totiž přijde, že jsi hrozně zhejčkanej prostě jako... Zhejčkanej, že chci jezdit prostě autama, který nejsou hranatý krabice? No. Aha, tak to jsem mega zhejčka. Já třeba miluju auta, radši budu jezdit iGem, vole, než abych jezdil třeba, vole, Gčkovým Mercedesem. To si děláš, to, jako proč? Gčkovým... Protože se mi to auto hrozně nelíbí, vole. Kámo, Gčkový Mercedes je nejkrásnější auto na světě. Nejkrásnější. Ne? Ne? What ano. Doprčit, já jsem jel zpátky. Neexistuje moc lepších aut na tomto světě než G-Class. Mhm, tak jo. A to myslím vážně prostě. Když si to myslíš, tak budeme předstírat, to není, tak je. To není, že si to myslím, takže to vím. Jo, v pořádku, kámo. Dobrý. Já ti to nebudu brát, víš jak. Lidu. Žiju. Jo. No, já jsem jel zpátky. Dobrý, já jsem v pohodě, Tomáši. Já už jsem v polovině téhle mapy, prostě. Jdu si proto. Jedu si tam. A teď jedu přes stíhačku. Ne, jako Hammer H1 je auto, který jsem vždycky chtěl, ale prostě není to podle mě tak dobrý, abych je za to dal 2 miliony. Je to takový to auto s tím komínem do strany? Ne, Hammer H1 je to, v čem teď jedeš. No a takový to auto, co má, vole, ten komín, vole, u řidiče do strany, tak to je... Jaký komín? Jaký Hammer?
co vypadá jako komín, vole, od pece domácí. No tak to může být Hummer, jako. No tak to je 100% Hummer A1. To je americký auto, který jako zajišťuje svobodu ve všech zemích na světě. Jo, aha. Tam, kde je olej, teda specificky. Specificky tam, kde je ropa, tak tam zajišťuje svobodu, chápu. Tam prostě jako... A tam, kde třeba válče ještě dvě strany proti sobě a jakoby můžou tam zásobovat svobodou obě dvě strany. No ne, tak oni jdou pomáhat. No, a pomáhají oběma těma stranám tam svobodou. No ale tak... Ježiš, kdyby náhodou prostě. No ale tak prostě, Tomáši, ty seš takový jako člověk, co má rád férovost a všechno. Takže... jako to je stát dobře, že prostě to je férový, že pomáhají oběma stranám, ne? Mm-hmm. Že prostě spravedlnost. Ne, je to spravedlivý, že prostě jakoby financuješ válku, je to v pořádku. Ne, ty ne. Ty nechceš, aby jedna strana byla zvýhodněná a druhá znevýhodněná, prostě ať vyhraje ten nejlepší, něco jako vyvolení prostě. Mm-hmm. Lepší zůstanou. Jo. Dobrý, kámo, zavoláme Karolíně Vrbasový, ať nám řekne, jak to by bylo ve vyvolených. Kámo, já bych šel do vyvolených normálně. Jsi měl jít do Big Brothera, když teď byl. Já ani nevím, kámo, jak to dopadlo ten Big Brother, já jsem neviděl ani jeden díl. Dělo se to vůbec, nebo to zrušili třeba po druhém díle? Ne, dělo. Oni mi psali podle mě jako e-mail. No psali, já si to pamatuju, no. No, já jsem zapomněl odpovědět. Takže jsi tam nešel stejně, ne? Ale třeba na pár dnů, jako na týden, jenom tam dělat zlo prostě. To je něco jako, Survivor, prostě jít do vyvolených je něco jako hraní pokru, prostě můžeš mentálně deptat lidi a je to vlastně součástí hry. No ne fakt, jako. Měl jsi jít do Survivora, kámo. A říct jim, že potřebuješ aspoň jeden dobrý záchod denně, prostě. A já jenom, hele, já sem půjdu, ale... Potřebuji jeden dobrý záchod denně, přesně. Aha, proč tady jedu po plamenech? Já nevím. Svoboda. Tak jo, 15. checkpoint. Na Wallride s Hummerem. Kde je ta svoboda, kámo? Svoboda by byla, kdybych už dojel ten skill test. Já bych chtěl dát asi nějakou jako transform mapu, ve který by bylo tolik transformů, že bys vyzkoušel všechny auta v GTA 5 prostě na Wallride. To by za mě bylo krásný. Hele, na kterým seš checkpointu? 15. 15, tak já teď jedu přes stíhačku, že jo? Jak jsi říkal, že jdeš přes stíhačku. Jo, no, tak to seš o pár checků za mnou, to není tak zdrý. No, to je dobrý. Já tady využívám momentum, Tomáši, pokud víš, co to je. Aha. Iniciativa, jak by řekl Robert Záruba. Skočil. Iniciativa? No, bavili se o tom s Voráčkem, když komentoval hokej a Voráček nevěděl, jak přeložit do češtiny momentum. Počkej, momentum není český? No, používá se to v češtině, já vůbec nechápu, proč se to snažili překládat, jo, ale... Tak jsem v tom já, takže tam je část jako češtiny. Aha. Jasně. Já mám jako, v češtině existuje spousta slov, který jako najdeš, že jakoby to můžou říct v češtině. A myslím si, že by v češtině neměli vůbec nic jako dělat. Třeba sukces. Jako třeba nepřeflexit česky. No ne, tak dobře. To by bylo takový jako nepřemachrovat. Nepřemachrovat, no. To mi přijde prostě jako, ne tak a dobrý. Tak to je taková čeština 2.0, jo? Ne, to máš. Problém, když ta čeština základ, jako kdo definoval, že to je čeština 2.0? Čeština prostě jedna je poprvé, když se mluvilo nějakou jako staročeštěnou, že jo? A my ne, tomu čeština, to říkáme. Čeština 1.0 je normálně, vole, spisovná čeština. Ne, to já nerespektuju, prostě za mě... Čeština 2.0 jsou hovorové věci. Čeština 2.0 je to, čím mluvíme teď prostě. Čeština jako základní. Bylo to, co teď nazýváme staročeštinou. Jo, a zase se tady dostaneme. Kdo rozhodl, kámo, co je spisovně? Ústav pro jazyk český. A kdo to je, jako? Jsou jako stát, vole, nebo... Jsou to tady znova, vole. Fungují jako Lichtensteinsko třeba prostě, ten ústav pro jazyk český. Nevím, můžeme tam zavolat, zeptáme se. Dobrý den, Honza Hrouda u telefonu, já bych se chtěl zeptat. Chtěl bych něco přidat... Zavoláme do jazykový poradny, no, můžeme. Chtěl bych něco přidat prostě do češtiny. WTF, co tady dělají tam ty týpečci? Stý. To by byla přesně jejich odpověď, WTF, pane, co tady děláte, vole? My jsme tam prostě přišli a dobrý den, my sem jdeme něco napsat. Kde máte vaše knihy prostě spisovné češtiny? Tak já už jsem to říkal ve starých videích, že na vejšce jsem měl na češtinu paní, co dělala jazykovou poradnu, že jo? Takže myslíš, ona, hypoteticky... Ona byla jeden z lidí, co rozhodovali, jestli to je správně nebo ne, vole. Takže myslíš, že by jí šlo třeba uplatit, hypoteticky, jo, to není finanční rada, ani pokus o je to státní zaměstnanec? No, vzhledem k tomu, že dělá
jakoby ve škole, která je státní, tak možná i je, ne? Tak rozhodně se nesnažíme, nebo ani nevybízíme k tomu, aby kdokoliv uplácel veřejného činitele, ale hypoteticky, jakože, kámo, vem si, že bys šel do vězení za to, že by se snažil uplatit někoho, kdo rozhoduje o spisovný češtině, aby tam dal něco, co prostě jakoby nově bylo spisovný. No. Kámo, to bylo skvělý, kámo. Ale mě bys byl první na světě. Myslím si, že, ale já, jako asi to není to prvenství, který si chci vzít, jo? Jako jsou určitý prvenství, který jsem si tady prostě jako podle mě dal, ale tohle není jedno z nich. To je škoda podle mě, ale. Ale co kdyby to udělal třeba Rady? No. Můžeme ho tam nastrčit jako bílýho koně. Jo, to bylo tak strašně vtipný. Ne, to by bychom nic takového, žádný bílý koně bychom nikdy do ničeho nedali. To ne, to ne. Ale hypoteticky. Hypoteticky, jo. V alternativním vesmíru, jo. Ne v tomhle, ne v tomhle. V Rumunsku někde, v Rumunsku. Počítejme, že třeba jakoby se tady to děje ve Svazijsku, jo? Jo. A je tam náš prostě jakoby svazijský bratranec. Aha. Víš jak, stejně jako v tom videu, jak řídil tu dodávku. No jasně, klasika. Prostě. To byl taky náš prostě svazijský bratranec. Se musím jako hodně rozjet a přejedu to, nebo? Aj. Jo, aj, aj. Fakt že jo asi. Ty vole, dokloužu to. Tak jo Tomáši, ty už nedokloužeš nic. Teď mě zbývá 6 checkpointů, vole! Aha, no tak to jsem nevěděl. Tak jo Tomáši, tohle je namodovaný parkour s liberátorem. Jo? Vidíš ty Tomášovi trubičky tam? Vidíš je tam za tebou? To nechci jezdit asi. To je v pohodě. Podle mě bychom si měli koupit Monster Truck. Když nad tím tak přemýšlím. Co bychom s ním dělali, vole? Já nevím. Tady nejsme v Americe, vole. No a jezdili bychom s ním na zahradě? Na který, vole? U kanceláře. Ten Monster Truck bude větší než ta zahrada pomalu. No, to je bohužel asi pravda. Jo. Jsi se nějak rozjel, ne? Ne. Ty chceš bojovat takhle, jo? Ne, vole, já jsem si jenom přibrzil do zatáčky, protože jsem nechtěl dostat smyk, jak tady někdo. Jsem zaseklej v tvém kole. Tak jeď! Já jedu! Tak jo. Tu. Max Verstappen, jedem, vole. Teď se docela spotil, vole. Už. Tomáši, jeď. Tomáši. Teď se v Itálii dobře spotil, vole. Tomáši, jeď. Dobře mu Lando dejchal na záda. No ale získal tady to. Tady se děje co? Je. Uj. Oj. To stačí prostě přejet jako člověk, anebo přeskočit jako... Jo, to je jeď, viď, a pak jo, ježišmarja, proč si jel tak rychle, nechápu. Maši, ale jeď. Já jedu, vole. Jak kdybych věděl, že budeš takováhle blokáda. Prostě jako... Blokáda, vole. Teď se sám zpomalil na začátku. Ty blokádo. Jak jsem se sám zpomalil? Ale ty tady blokuješ prostě jako slušní lidi. Který? Teď jsi za mnou, vole. No protože... Kilometr, ale. Jak v jaký kilo... No zás prostě, o tom mluvím. Já tady prostě furt šťouchám. Se sám sotva dostaneš dopředu, ty šťouchám. Hej, a dost. No, dobrý. To ale teď hlavně nespadnu dolů, ideálně. To by bylo vtipný. Já bych se smál, kdyby si spadl. No vidíš, jsi ty vole. Blokátor absolutní. Ne, tak teď jsem spadnul, vole, na střechu. No a já už jsem prostě jako o 2 checkpointy dál, že jo? No tak ale předtím jsem nespadnul na střechu ani jednou, ty blokátore. No a kde seš teď, viď? Prčic. Neférový podmínky. Jasný, neférový podmínky. Teď seš blokátor, vole. More, co si myslel, že se stane? Co si myslíš, že se stane? Já jedu, vole, ty seš blokátor tady. Fakt jo? Aha. No. To prčic, kámo, tak ten kámen je hrozný. Ten kámen je fakt příšernej, ty vole. To. Já jsem v klidu. A už jsem mimo tvoje zorné pole. A mimo tvoji jurisdikci. Já mám nějakou jurisdikci v GTAčku. No, jenom když nedostaneš zrovna DNF, tak máš jurisdikci. Jedem! Na to. Jedem! Teď jsi daleko, Tomáši. No tak tady čekám v zatáčce, než se pán rozhodne jet někam. Ale prosím tě, kámo, to je strašně tripy, jak ty zadní kola zatáčej. Cítím se, jako kdybych jel ve svý A8.
Hele, já ti tady můžu trošku zlepšit. Já ti tam totiž schodím kuželku. Aha. Skvělý. Na to jsem čekal celou dobu. Ty vole, ne. Ne! Mně se zaseklo jedno zadní jo, kolo. Jo, to by se zaseklo jedno zadní kolo. No tak když jsem měl tři na platformě a jedno dole, vole, tak... Co to bylo, vole? Duch? To by se zaseklo jedno zadní kolo. To je mi líto, Tomáš. A tady není checkpoint ještě. Je, to by byla škoda, kdyby si spadnul. No, ale já jsem nespadnul právě. You wish. Dobrý, já nebudu spěchat, vole. Ale to nepřejdu na 20 pokusů. Takhle, když nebudeš spěchat, tak dostaneš možná DNF, že jo? To je ta věc. No, když budu spěchat, tak to tady nepřejdu nikdy, vole. Musím jet no rozvážně. No to jo. Ty vole, jako vážně mám teď problém s prvním kamenem? S prvním balvanem? S prvním... balvan. Víš, jak se řekne balvan anglicky? Nevím, asi. Tak jo? Jak se, no, tak jak se řekne, vole? Myslím, že to je boulder. Boulder, ne, já nevím, jestli to je balvan. Já si myslím, že boulder je balvan. Boulder je i, vole, taková ta tyčka, proti autům, aby nemohli jezdit, ne? No, počkej. Balvan. Boulder, jsem to řekl správně, vole. A teď přelož boulder zpátky. No, no balvan. No a to je jediný překlad? Zaoblený, haha. Boulder je balvan, jediný překlad na translatoru. Olda tam zapomněl dát U, takže... Tomáši, kde seš? Na balvanu. Furt? Ty jsi... Jsi pořád nedal tady tu část? Kde je to moje zpomalování, co? No, to zahrálo velkou roli, vole. No, jako jakou? Ty vole, to není možný! Tekám. Kolikrát to pojedu, jako? No, kolikrát, nevím, to pojedeš, ale kolikrát to poje... Eš, tak to jako asi víckrát ještě. To jsme klidně říct, no i když Rady by možná... Ne, Rady totiž nejspíš teď poslouchá DNB a nemusel by to vystřihnout. Nemusel by to zachytit, jako. Nemusel by to zachytit. A vzhledem k tomu, že toto je prostě jakoby rodinný kanál prostě, chápeš? Ale co tohle je za tvar? Mě to pokaždý vyhodí doleva. Já už třeba pětkrát mě to schodilo na stejnou stranu. Tak teď prostě pomalu a jenom se číslíčkama pomáhej, ne? Ale to si pomáhám, mě vždycky ten poslední na tom růžovém mě schodí doleva. Mně přijde, že místo toho, aby si tady dělal řešení, tak děláš výmluvy. Já to cítím prostě z tebe. Aha. Cítím tu lidskou energii v tobě prostě, jako výmluvnou prostě. Výmluvná energie prostě, jako... Můžu ti tady přečíst jakoby reakci na Facebooku jednu? Ano. Příspěvek o českém hokeji. Jo. Okay. A profil bez profilovky a s divným jménem. Proč tak zvou? Vždyť je to mistrovství světa na to. To bez Ruska nemá žádnou úroveň. Tak jsem napsal, Kazachstán je v NATO, ty debílku. To prčic. Odpověď. Na to, že jsi jedním z filozofů, tak se zeptal dost neobratně. Věci se mají úplně jinak, než na co ti mozková kapacita stačí. Kazachstán v této věci není argument, žurnalisto. Přesně pravý Liptard, když chybí argumenty, nastává sprosté nadávání. Potom třeba i střílení. Moje odpověď. Retard seš tu ty. Ty se zase hádáš sloupákama, Tomáši. Já doufám, že mi teď napíše nějakou třeba jakoby 500-slovnou odpověď a já napíšu koště odpověď jenom. Ani tři... ten nejlepší odpověď prostě. Jako, prostě dokud někoho nevykoštíš, tak jo, jako, jo. Tak ses nezapojil do diskuse. To je moje oblíbená věc pod postama jakoby jakýkoliv KSČM stránky prostě jako. Já bohužel mám už skoro na všech stránkách KSČM ban. Už máš všude ban, no. Jakože i na těch regionálních, protože já tam vždycky prostě jako napíšu. Jako pravdu. Já tam napíšu pravdu vždycky. Ale bohužel prostě život je občas těžký. Mně se líbí, když na mě někdo, když někdo vytáhne slovo Liptard, tak to už víš jakoby, jaká bude odpověď. Tomáši? To je takový jako, převzali jsme si tady nějaký slovíčko z Ameriky a budeme předstírat, že tady to takhle jako funguje. Tomáši? No. Co se stane? Jsi na konci. To bylo na 8 minut? Pro někoho to bylo na 8 minut. Jako to bylo na 8 minut. Někdo je na prvním checkpointu! Já si tady čtu Facebook, vole, už teď. Tomáši, už na to kaš. Já. To on se bylo rychlý GTAčko. Tomáš vyhrál. Ale akorát, že prostě jako invertovaně.
Takže vyhrál ne. Víš co? Ale tenhle ten skill test bez Ruska nemá smysl. Tohle je skill test na to. Díky moc. Já ho jdu odpojit. Čau.